Pamatuješ, jak jsem tě zmlátil? Bylo mi 9. Právě jsme se kvůli tomu lži. Protože malým dětem do ruky už nepatří. A co si pamatuju, tak si dostal na držku ty. Nikam se stěhovat nebudeme. Pane, jeden vychladnou. To nemáte dost? Nerozuměle si vypadni. Nebo uděláš co? Kluci, odneste to dolů. Dáme si to na barák, ať vědějí, s kým mají tu čest. Ozbrojený odpor je jediný, co na ty svině platí. A co chcete dělat? Škodit jim tady. Jako to dělal táta Náčku. Kde jsi to vzal? Bacha! Výzlárně v Chlumci je zbraní dost. Vezmeme si, co potřebujeme. Co se do prdele stalo? Kdybys to neudělal, udělá to on. Prostředí vás na hranicích. Jsou ve východním Německu. Stasi si vyžádala člověka od nás. Víte, proč jsme se prostřelili z Ukra? Protože to nečekali.